Jestli pak vás v posledních dnech už aspoň jednou chytla vánoční nálada, možná přijde s následující reportáží, která přináší informaci o tom, že právě v těchto dnech začínají prořezávky vánočních stromků. Letos si za ně ale zájemci zase připlatí, a to zhruba o 10% kvůli vyšší sazbě daně. Pěstitelům vánočních stromků začíná nejnáročnější období v roce. Denně nařežou stovky stromků pro vánoční trh. Na mnoha plantážích se také připravují na první zájemce o samovýře stromků. Ve Vítové na Zlínsku prodají při samozběru vánočních stromků vždy několik tisíc kusů. Letos však budou podmínky pro zájemce jiné než minulé roky. Ta změna je v tom, že zákazníci přijdou daný termín, svůj stromek vánoční si vyberou a rovnou si ho i uřežou a odchází s ním. Je to určité zefektivnění pro nás jako toho času, který tady trávíme. Stromkové plantáže většinou nabízí několik druhů stromků. Ceny všech ale mají být vyšší než loni. Podle sdružení pěstitelů vánočních stromků se budou pohybovat od 750 do 1000 korun. Výjimkou ale nebudou ani vyšší ceny. Tak dražší budou určitě, protože se mění sazba DPH. Stromky spadly do základní sazby 21% a pak samozřejmě tam jsou nějaké vyšší náklady na pěstování. Byli jsme nuceni, ale jsou to v podstatě symbolické částky, je to nějakých 50-70 korun. Když je to první jakost, tak v metru je to nějakých 550 korun. Dvoumetrový stromeček stojí od 800 do 1000 korun. Tato kavkazská jedle má přes 2 metry a zaplatíte za ní 1200 korun. Tady za tu menší jen 500. No, třeba takovou kavkazskou. Do 600 biznis. O jaké vánoční stromky je letos největší zájem? Už tradičně vedou jedličky a smrčky. Smrk. To se mi líbí nejvíce. Ta kavkazská jedle je krásná. Většinou je to jedlička. Pokud chcete, aby vám uřezaný stromeček vydržel co nejdéle, podle rad odborníků ho nejdříve vyjměte z obalu a dejte do vody na chladné místo. Před nazdobením pak uřežte z kmínku centimetrové kolečko a dejte do nádoby s vodou. Může vám pak dělat radost i 2 měsíce. Veronika Brodská a Jana Vozárová, CNN Prima News.